Český Brod. Dobrý den.
Na Žvahově je to asi vypnu. Žvahov je příští. Ten vlak Eurocity 117 Slezia do Varšavy. A hlavně baterku. Takže... Dlouho jsme nejeli pro tím Semmeringem. No nějak přes půl roku. To asi končím. Už jsme stejně nazvali na Žvahově, takže lidi, mějte se hezky a čau.